Klaunovo poslední show napsalo zde Gulbach. Manéží pobíhala skupinka cvičených pudlů a jejich cvičitelka Jelena navigovala pohyby rukou a krátkými ústními pokyny. Jednu trojici tam a druhou zase jinam. Dva pudlíci panáčkovali na pědestálech, další pobíhali kolem manéži. Děti se smály, rodiče trochu nudili. Na balkoně nad vchodem seděl se 14-letý hoch, otráveně sledoval dění dole a hlídal si na tabletu, aby včas přepl na správnou písničku. Spoza závěsu se do manéže díval ředitel cirkusu Krásný, Honza Krásný, a netrpělivě cukal levou rukou. Pak se ohlédl za sebe. Kde sakra je? Brumlal si pod vousy a sledoval některé z účinkujících, kteří se chystali na své číslo. Mezi nimi postávalo několik dětí, připravných pomoci, s čím bylo zrovna potřeba. Ředitel zamával na jedno z nich, svého synovce Mailu, který musel kvůli zraněné ruce vynechat své provazochodecké vystoupení. Mejlo. Ano? Neviděl jsi Frantu? Ne. Jelena už skoro končí. Za chvíli začne žongla a on tu má být připravený, aby do toho na konci stoupil. A už tu zase není. Jdi se po něm podívat, jo? Jasně, strejdo. Kývil Mejla a vyběhl ze stanu. Za ředitelovými zády dva kluci roztahovali závěs, Jelena stála v manéži obklopená svými psy, kteří se na pokyn uklánili publiku. Za jeho potlesku s nimi pak odcházela pryč. Hudba se změnila a na její místo přiběhli mladí žongléři s kuželkama, kruhama a dalším nářadím. Vedle ředitele pak stál připraven Carlos a jeho kolega Piotr. Jejíž hlavním číslem bylo žonglování s motorovými pilami. Po jejich show měli opět nastoupit mladoši, jejíž vystoupení měl svým číslem narušit klan František. Jenže ten byl prostě kdo ví kde. Strejdo zaslechl za zády udýchaný hlas. Otočil se. No, je to v háji, Strejdo. Franta je na hadry. Cože? Totálně pod obraz. Toho z Maringotky nedostaneme. Do hajzlu, ulebel si ředitel. Hlavně, že slíbil, že... No, to je jedno. Zabehni za mladým Jaroušem, ať se připraví místo něj. Naštěstí ví, co má dělat. A ať mákne. Letím, kývl mejla a znovu se rozeběhl pryč. Karlosy otočil se ředitel na žonglera Zkuste to trochu protáhnout, jo? Jasný šéfe kývl Carlos. Hodíme nějaký improz nefunkční pilou a tak. Trochu to rozesmějeme. Fajn kývl ředitel a mezerou mezi závěsy se díval jak se o mladina činí. Druhý den ráno šel ředitel krásný ke karavanu, ve kterém bydlel klan Franta. Došel k němu a natáhl se, že zaklepe. Pak nad tím ale mávnou rukou a rovnou otevřel a vstoupil. Všude byl nepořádek. Poházené oblečení, jedna prázdná láhev od vodky se válela na zemi, druhá stála nedopitá na stole. Franta ležel rozpláclý na břiše na posteli, na půl v civilu, na půl v klonském, nalíčenou tvář zabořenou v polštáři, pusu otevřenou a pod ním měl od mokrý flek. Ředitel cítil, že to v něm začíná vřít. Franto! řekl nahlas. Oslovený se ale nepohnul. Ředitel k němu došel a bez váhání s ním zatřásl. Tak do prdele vstávej! Franta otevřel oči a pozvedl hlavu. Co? Stávej ty dobytku ožralej. Franta zamžoural a snažil se zaostřit na postavu nad ním. Po chvíli mu došlo, kdo to je. A to si ty. Zamumlal a vrátil hlavu zpátky na polštář. Neser mě a vylez z postele. No jo, porad, zavrčel Franta a pomalu se posadil. Hlava se mu motala a nebylo mu dobře. A tohle vyrušení ze spánku mu taky neudělalo nejlíp. Podrbal se na hlavě a snažil se neupadnout zpátky. Tak, o co de? zrudnul ředitel. Ty se kurva ptáš, o co jde? Děláš si ze mě prdel, Franto? Ne, proč? Proč? Protože se s místo vystoupení vožral jako prase a na všechny se vysral. Aha. Pokýl hlavou Franta a natáhl ruku ke stolu pro nedopitou láhev. ředitel mu ji vzal dřív, než se jí vůbec dotkl. Fakt už mě s tím chlastem srš, Franto. Slíbil si, že si dáš bacha, Tvrdil si, že to máš pod kontrolou, že se ty tvoje zkraty už nebudou opakovat. A vydržel to jak dlouho? Tři týdny? Tři podělaný týdny? A to ještě kdo ví, kolikrát se byl na hadry, když nebylo představení. No a... No a... Vykřikl ředitel a mrštěl steky lahví do kouta karavanu. Franta se tím směrem smutně podíval a sledoval, jak čerá pálenka vytéká hrdlem na podlahu. Mám toho dost. V tomhle cirku se si skončil. Co? Podíval se na něj zamračeně klaun. Jeho pomalovaná tvář vypadala všelijak, jen ne k smíchu. Jak jsem řekl, končíš. Není na tebe spolech. A vožralýho klauna fakt nepotřebuju. Nemůžeš mě vyhodit, sakra. Jezdím s tímhle podělaným cirkusem už dvacet let. Jo, to máš pravdu. Tak jen proto tě nevyhodím hned. Dotáhneš s náma štaci, ale už ne jako klaun. Budeš dělat, co bude potřeba, ale doma ne, že nepáchneš pak půjdeš. A kdo to bude dělat za mě? Jardy kluk. Ha, jestli jsi nevším, tak už to za tebe vzal několikrát. Třeba zrovna včera. Je na něj spolech a umí to s dětma. Když bude chtít, tak dostane místo klauna na stálo. Nemůžeš mi vzít moje vystoupení. Vyskočil Franta a upřel pohled řediteli do očí. To jsi zařídil ty sám. Já už tě v manéži fakt nechci. Ale, ale začal rozhazovat rukama clown. Tohle přece je mi to líto, Franto. Byl si fajn chlap. A skvělý klaun. Ale to je evidentně oboje pryč. Ale já ti říkal, že potřebuju voraz, že... že si jen potřebuju odpočinout a najít zase chuť. A taky nový vystoupení. Slíbil si, že si sednem a domluvíme se, jak to vymyslet nově a... a... Už nic vymýšlet nebudeš, Franto. Tohle je moje poslední slovo. Franta stál, Ruce svěšené podél těla, pohled skloněný k podlaze. Nemůžeš, dej se dokupy. Je potřeba uklidit manéž a udělat pár dalších věcí. Ředitel se otočil a šel ke dveřím. Tohle ti vrátím, uslyšel za zády. Otočil se. Frantova tvář se změnila. Její výraz stvrdnul. Stejně tak i jeho postoj, doprovázený rukama sevřenýma v pěst co jsi říkal? Zeptal se ho. Že ti to vrátím. Makal jsem pro tebe tak dlouho a ty se mnou nakonec akorát vytřeš podlahu. Tohle ti oplatím. Nevyhrožuji. Nebo můžeš jít rovnou. Jdi do prdele, Honzo. Budu se tvářit, že tohle jsem neslyšel. Řekl ředitel a odešel z karavanu pryč. Franta tam ještě notnou chvíli stál a vstekle se díval na otevřené dveře. Pak udělal dva kroky, sehnul se Zvedl láhev a dorazil ten zbytek vodky, co z ní ještě nestačil vytéct. Ředitel tvrdě spal, takže zabouchání na dveře své maringotky zprvu vůbec nevnímal. Až po nějaké chvíli ho to probudilo. Zvedl se a podíval se na budík. Bylo krátce před čtvrtou. Co je? Zamumlal a podíval se na dveře, na které se zatím ozvala další série bouchání. Strejdo! Uslyšel hlas svého synovce Maily. Zněl divně, vyděšeně. Strejdo, slyšíš? Jo, křikl, vylezl z postele a došel ke dveřím. Odemkl a otevřel. Mejla stál venku a opravdu byl celý zdišený. Co se stalo? Franta, řekl Mejla. Co s ním? Je tam? Soukal ze sebe chlapec. V manéži je... Je mrtvej. Cože? Je mrtvej, strejdo. Asi se oběsil. Do prdele utrousil ředitel a sešel po schůdkách ven. Kolem už začaly vylézat i další cirkusáci, probuzení nenadálým kraválem. Nevšímal si jich a šel rovnou k velkému stanu uprostřed. Vešel dovnitř a zůstal stát. V záři rozsvícených reflektorů, na provaze pověšeném kde si nahoře ve špice šapito, se zaohnutý krk houpal Franta. Kompletně oblečený v klonském, tvář nalíčenou, vytřeštěné oči a vyplazený jazyk vypadaly groteskně. Já... já... koktal Mejla, který stál za ředitelovými zády. Já jsem... nemohl jsem moc spát, tak jsem... stál, že si půjdu sednout ven a... viděl jsem, že se tu svítí, tak jsem se šel podívat a... on tu takhle dohajzlu. Kurva! To snadné! začali se od chodu ozývat další hlasy. Neměl by někdo zavolat sanitku? Zeptal se si. To už asi nemá cenu, odpověděl někdo jiný. Tohle už je spíš na funebráky a policajty. Tak je zavolej, řekl ředitel a šel si sednout do první řady sedadel. Ředitel ležel v posteli a převaloval se. Večerní představení bylo hodně divné. Samozřejmě, že se zprávy o mrtvém klaunovi roznesly po městě. Část lidí přišla s tím, že po této události nemají na návštěvu cirkusu náladu a že chtějí vrátit vstupné. Nakonec souhlasil, i když nerad. Peníze budou chybit. Naštěstí se našla početná skupina návštěvníků, kterým to buď bylo jedno, nebo to nevěděli. Samozřejmě, že to na jeho lidech bylo vidět. I když se ze všech sil snažili podat profesionální výkon, představení nemělo tu šťávu, co vždycky. Chvíli dumal, jestli nevrátí část peněz i ostatním, ale pak se na to vykašlal. Odcházející diváci sice brblali, ale nenašel se nikdo, kdo by tropil scény. Teď už se pár hodin snažil usnout. Marně. Obraz vysícího klauna se mu pořád vracelo. Když ho funebráci naložili do auta a zmizeli s ním pryč, nebylo mu z toho vůbec dobře. Franta ho fakt naštval, vyhodil ho po právu. Ale stejně se mu zažral hluboko do svědomí. Třeba to mohl fakt řešit jinak. Mohl mu dát ještě další šanci, mohli se nějak domluvit. Mohl mu dát pauzu, aby se dal zase dohromady. Děť měl pravdu. V tomhle cirku se strávil takřka 20 let, byl jeho součástí. Měl mu najít nějakou pomoc, ne ho vyhazovat. Ne, zakroutil hlavou. To ne. Pomoc mu nabízel několikrát. Snažil se. Ale Franta na to kašlal. Vyhodil ho po právu. Z myšlenek ho vytrhlo zaklepání na dveře. Podíval se na budík. Svítící digitální číslice ukazovaly opět něco před čtvrtou. Zamrazilo ho. Znovu někdo zaklepal. — No? — zeptal se. — Honzo, stávej! — ozvalo se zpoza dveří chraplavým hlasem. — Co se děje? — zeptal se. — Honzo, stávej! — zopakoval ten někdo hlasitěji. Ředitel polkl. Ten hlas zněl jako... Ne, to byla blbost. — Kdo je tam? — Ne, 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 takhle se ta hra přece nehraje, ozvalo se káravě. Já řeknu, Honzo, vstávej a ty se ptáš, kolik je hodin. Takže znovu, Honzo, vstávej. Kdo tam sakraje? vykřikl ředitel. Však víš, kdo to je. Na podobný vtipy nemám náladu. <laughs> ozval se smích. Já jo, už toho mám dost. Tohle si někdo odskáče, řekl stekle ředitel Stál z postele a došel ke dveřím. Otevřel je. K jeho překvapení venku nikdo nestál. Honzo, vstávej! Uslyšel znovu tentokrát z dálky. Podíval se za hlasem. Ve vchodu do šapito se blnil závěs. Pod ním viděl, že se uvnitř svítí. Kdo si to ze mě kurva střílí? Zašeptal. Pak viděl, že se v mezeře mezi závěsy objevila ruka v bílé rukavici a prstem ho lákala k sobě. Tohle se mu nelíbilo. Rozhlédl se kolem, jestli nenajde něco, co by mohl použít jako zbraně. Nespatřil nic. Pak si vzpomněl, že u vchodu do stanu se povaluje pár košťat a lopat určených k úklidu. Vyšel z maringotky, došel k šapito a pak si vybral jednu menší lopatu. Uchopil ji pevně do ruky, nadechl se, roztáhnul závěs a vstoupil do stanu. Část rozsvícených světel osvětlovala manéž. Hlediště tonulo ve tmě. Stan byl prázdný. Je tu někdo? křikl. Nic. Pomalými kroky došel do prostřed manéže a rozhlížel se. Nikoho neviděl. Baf! Křiknul mu najednou někdo za zády. Leknutím pustil lopatu a prudce se otočilo. O pár kroků dál stál. Ne, to fakt byla blbost. To přece nemohl být on. Vždyť ho včera ráno odvezli havrani. Jenže tam opravdu byl. Ve svém nejlepším klaunském kostýmu, s perfektně nalíčenou bílou tváří a černými linkami nakresleným úsměvem od ucha kuchu, který sám doprovázel roztáhnutými a zvednutými koutky úst. <laughs> Smál se hrdelním smíchem. Lexes! Co? Co to? Co to má být? Víš, proč česlek? Protože nemáš čistý svědomí. <laughs> ne, ne, ne. Tohle se mi zdá. Myslíš? Tak to tu potom nejsem. Řekl Klaun a jako mávnutím ruky zmizel. A ředitel se zmateně díval kolem sebe. Hu! Uh! Ozvalo se mu najednou zblízka do ucha. Strnutím se ohlédl. Nikdo tam ale nebyl. Tady, tady jsem, zaslechl z temného balkónu nad chodem. Podíval se tam. Rozsvítilo se světlo a v něm stál Franta. Zase si se lék, co? A víš proč? Protože nemáš čistý svědomí. A víš proč? Ředitel mlčel. Klaun znovu zmizel a najednou stál před ním. Víš proč? Vpálil mu naštvaně přímo do tváře protože jsi zasranej parchant, co mě vyrazil. Ale já jsem ti říkal, že ti to vrátím. Zase zmizel a objevil se sedící v první řadě sedadel. Znovu se usmíval. Je čas na moje poslední vystoupení. Říkal si, že ho spolu vymyslíme. No, promiň, vymyslel jsem ho sám. Ale neboj, ty v něm budeš učinkovat se mnou. Během mrknutí oka stál opět v manéži. V ruce držel míčky a žongloval s nimi. Žonglování. Tím vždycky moje show začínala. Házel jsem se vším možným, občas předvedl, jak mi to nejde, aby se lidi trapně smáli. A víš co? Už jsem to nenáviděl. Poslední slova vykřikl a jeden míček po druhém pochytal a mrštil je po řediteli. Ani jednou neminul. Pod bolestivými zásahy se ředitel sesunul na zem. Honzo, vstávej! Objevil se klaun přímo nad ním se škodolibým úsměvem. Jdi do hajzlu. Ale ne, už jsem ti to přece říkal. Máš odpovědět, kolik je hodin. A já ti řeknu jdi do hajzlu. <laughs> do hajzlu říkáš? Postavil se klaun a pak začal poskakovat po manéži a máchat rukama. Do hajzlu, do hajzlu, do hajzlu, do hajzlu, do hajzlu. Potom se zastavil a zahleděl se do prázdného hlediště. Nasadil smutný výraz a přiložil si dlaně na tváře. O, oh, děti, víte co? Pan ředitel mě poslal do hajzlu, řekl a začal předstírat pláč. Do hajzlu, pan ředitel mě poslal do hajzlu. Prudce se otočil a jeho ošklivý úsměv se mu vrátil. Vidíš, smějou se ti. Všichni se ti smějou. Rozesmál se a jeho smích se v mnoha ozvinách nesl celým stanem. Ředitel se postavil s lopatou v ruce a narovnal se. Jo, ale tobě, ha, tobě už se nikdo smát nebude. Klaun se na chvíli zamračil ale jen na chvíli. He, čas na další číslo, řekl a zmizel. Ředitel najednou ucítil, jak mu něco obepíná ruce a táhne je dozadu. Podíval se dolů. Byly to provazy omotané kolem jeho zápěstí. Jeho záda se něčeho dotkly a opřeli se o to. Znovu upustil lopatu a zašmátral prsty. Byla to nějaká dřevěná deska. Došlo mu to. Do prdele! Zaškubal sebou. Do jeho zorného pole nakráčel Franta a v ruce svíral několik nožů. Možná bys sebou neměl tak cukat, usmál se na něj. Co kdyby? Klaun se obrátil a kolébavou chůzí se zdaloval. V jeden moment se pruce otočil a mrštil nůž. Ten se zabodl vedle ředitelovi hlavy. Udělal další krok, další otočku a tentokrát se trefil do podpaží. A znovu. Druhé podpaží. Další kroky, další otočky, další nože zabudnuté vedle ředitelova těla. Nakonec klaun svíral poslední nůž. Pomalu se otočil. A teď, dámy a pánové, vrcholné číslo, promluvil k neexistujícímu publiku. Z kapsy si vyndal šátek, sevřel nůž mezi zuby a zavázal si oči. Pak uchopil nůž za špičku, napřáhl a hodil. Nůž letěl přímo na v hrudník. Rotoval ve vzduchu a čím byl blíž, tím pomaleji se otáčel a letěl. Ředitel krásný se na něj vyděšeně díval. Otevřel ústa a chtěl vykřiknout, ale hlas mu se Nuž Nůž se najednou zastavil ve vzduchu těsně před ním. Ne, ne, sundal si klamčátek. Takhle rychle to neskončí. Nůž spadl na zem. Lana poutající ředitele k desce povolila a on se svalil do písku. Prudce odechovala. Ty, ty svině, zašeptal. Honzo, vstávej, řekl znovu klaun. Ředitel zvedl hlavu a podíval se na něj s veškerou nenávistí a stekem. Svině, řekl už pevnějším hlasem. Hahaha. Zasmál se klaun. Víš, co je sranda? Sáhl za záda a odkud si vylovil dalších několik míčků. Začal jeden po druhém vyhazovat vysoko do vzduchu. Že jsem kdysi žonglování fakt miloval. Mohl jsem být skvělej. Měl jsem spoustu nápadů. Ale nakonec jsem se stal klaunem. Protože jsem prej He, vtipnej. Během řeči padaly jednotlivé míčky zase zpátky a on s nimi začínal žonglovat. A jak je vracel zpátky do vzduchu, začaly jednotlivé míčky hořet. Během chvíle hořely všechny. Klaun s nimi ale žongloval, jako by nic. Vidíš? Není to skvělé číslo? Díval se přitom na ředitele. Ne, Odvětil mu ředitel v stekle. Ne, podíval se klaun a odmrštil jeden míček do hlediště. Míček narazil do židle, rozprskl se a plameny ji celou pohltily. Ne, je to sračka. Opravdu? Hodil klaun další míček na druhou stranu. I tam začalo hořet. Synula, Franto. Zašklebil se ředitel. Jo? Znovu se podíval klaun a další odhozený míček podpálil látku šapito za hledištěm. Jo, si. A mě už nevyděsíš. Ne? Klaun odházel všechny zbylé míčky do různých koutů stanu. Okamžitě po nárazu tam splál oheň, který se rychle šířil kolem dokola. Ředitel se zvedl a v ruce znovu svíral lopatu. Vstekle se díval na klauna. Pak se napřáhlo a lopatu po něm hodil. Nemířil dobře. Lopata kolem něj prolétla a zmizela kdysi vzadu. Pak zakroutil hlavou, otočil se a odcházel pryč. Kam jdeš? zakřičel na něj klaun. Pryč, odvětil ředitel, aniž se bytěn ohlédl. Udělal ale sotva dva kroky, když se klaun objevil před ním. Chytil ho za triko. Nikam nejdeš! Zavrčel mu do tváře a pak ho zvedl a hodil s ním zpátky do manéže. Ředitel dopadl na záda, ale rychle se přetočil, zvedl a chystal se utéct druhým východem. Než se ale stihl odrazit, do písku před ním se zarazil nůž. A v zápětí druhý. Ohlédl se. Viděl, jak se všechny nože uvolní z desky, letí k němu a zapichují se do země kolem. Klaun už zase stál nad ním. Honzo, stávej! Na sersi, řekl ředitel, ale veškerá předchozí nastekaná jistota se už vytratila. Ale ne, už jsem ti říkal, jak se tahle hra hraje. Takže, Honzo, vstávej. Na si, zašeptal krásný. Klon se sehl, sevřel mu tričko do dlaně, přitáhl ho. Druhou rukou vytáhl nůž ze země a namířil ho na mužův krk. Honzo, vstávej! Ředitel tiše polkl. Honzo, vstávej! Špička nože se dotkla kůže a jemně do ní zajela. Objevila se kapička krve. Honzo, vstávej! Ředitel cirkusu krásný, Honza krásný, to už nevydržel a vzdal. Ko... Kolik je hodin? Právě tak akorát! na tvoji smrt. <laughs> o pár minut později už kolem hořícího šapito stáli všichni cirkusáci. Někteří svírali hasící přístroje a mířili s nimi do plamenů, ve snaze zabránit aspoň tomu, aby oheň přeskočil na okolní maringotky a karavany. Někdo natáhl hadici s vodou. Z dálky se nesl zvuk hasičské sirény. A ti, kdo nedělali nic a dívali se na zmar před sebou, mohli v tu krátkou chvíli, kdy se kusy látky změnily v popel, snášeli se k zemi a odhalovali pohled dovnitř, a těsně předtím, než se celá konstrukce stanu zřítila, vidět, jak tam ředitel krásný, visí oběšený na laně, pověšeném gresi ve špičce stanu.